Zdar, kapitáni, dneska se spolu podíváme na jednu takovou nízkotýrovou recenzi. Bude to šesková prémiová letadlovka německého původu Erich Löwenhardt. Je to loď, která už bohužel nejde zakoupit, ale možná jste o ní slyšeli, protože jí předchází pověst, že je trošičku moc dobrá na šeskou letadlovku. Každopádně je to loď, která se velmi dobře osvědčila v jedné sezóně klanovek, dokud, myslím, letadlovky nezakázaly, už úplně přesně nepamatuju, byla to jedna taková ta sezóna na šeskách, kde lítaly dvě šeskové letadlovky a jinak byli všichni ve smouku. Byla to opravdu velká zábava, tam Levenhardt byl asi nejpoužívanější letadlovka ze všech těch šeskových kousků. Na randomu je samozřejmě situace něco horší, protože se často budete dostávat do osmičkových her, kde už AAčka jsou takový, že ty letadla budou celkem zastřelovat, ale pokud jste na svém týru, tak je to loď velmi silná, což si ukážeme i v replay dneska. Jako vždycky mrkneme na staty, pancíř celkem nula, stejně jako u ostatních šeskových letadlovek, stejně tak HPčka, protitorpedová obšívka cca na úrovni ostatních šeskových letadlovek, není tam nějaká extra záležitost. Nejdůležitější na lodi jsou samozřejmě letadla, ty si podrobněji ukážeme v replay. Ale na to, že jsme na šeskový letadlovce, mají poměrně slušné rychlosti. První letka jsou raketová letadla s AP raketami, to znamená velmi účinné proti křižníkům. Vis Pensacoly, Omahy a takovýhle záležitosti se dají celkem snadno citadelovat. Druhá letka jsou potom torpédová letadla. Ty torpéda na schozu jsou pouze dvě, navíc nemají úplně skvělý damage ani rychlost, ale zase se dají schodit poměrně blízko k lodi. Navíc mi teda přišlo, že mají velmi nízkou šanci na zaplavení, takže co se týká torpédových letadel, není to úplně asi nejlepší torpédová letka na šeskovém týru, tam bych to viděl spíš na Ruijo. Ale rozhodně použitelný jsou. A potom střemhlaví H bombardéry, který si myslím, že jsou na lodi úplně ze všech těch letech nejlepší, protože jsou účinný proti všemu, proti bitevkám, křižníkům, torpedoborcům. A to z několika důvodů. A mají opravdu vysokou alpha damage, 12 200. Ty bomby jsou ve schozu dvě. Potom velmi slušnou penetraci, 6,8 mm a hlavně brutální šanci na zapálení. Myslím, že tohleto je se sklem na kapitánovi, plus 5%, ano. Ale pořád i ta šance na zapálení v základu je kolik? 69%. A 74% s tím sklem kapitánským, což je poměrně brutální, protože pokud ty bomby trefíte obě, což se dá celkem v pohodě, protože ten zaměřovací kříž je poměrně malý v tom skozu. Když si počkáte na konec toho náletu, tak na větší cíle v podstatě skoro vždycky trefíte obě ty dvě bomby a není problém s tím trefit ani DDčko, pokud nějak moc extrémně nemanévruje. A ten damage spolu s tou penetrací a s tou vysokou šancí na zapálení z toho dělají za mě asi nejsilnější letku. Pro srovnání se mrkneme na rychlosti letek na Ark Royal, což je další šesková prémiovka. Vidíte, že standardní cestovní rychlost raketových letadel 120 uzlů, torpedových letadel pouze 98 uzlů a bombardérů taky 98 uzlů. Proti tomu Levenhard má velmi slušných 157, 136 a 160. Takže už tady vidíte, že je to trošičku výjimečná záležitost oproti ostatním českým letadlovkám, když se mrkneme ještě na Bern, což je další z prémiových českých letadlovek, 123 uzlů a 123 na obou těch bombardérech. Jak asi vidíte, co se týká českých letadlovek, ty letadla jsou prostě u úroveň výš, skoro bych řekl, že tohle letadlovka sedmého týru. Uvidíme potom samozřejmě v replay, jak si ty jednotlivé letky vedou, ale řekl bych, že z těch prémiových šeskových letadlovek za mě tyhle ty letadla jsou nejsilnější, hlavně kvůli té rychlosti a těm velmi spolehlivým střemlavým H-bombardérům. Sekundárky s nízkým dosahem, nebo na šestém týru asi slušným dosahem, mrkneme schválně na Bern 5-6,
Takže ani se nedá říct, že by ty sekundárky byly s nějakým úžasným prodlouženým dosahem a asi bych na ně nějak nespolíhal. Protiponorkový útok je na 6 kilometrů a protiletadlová obrana potom poměrně slušná na šestku. 4 flaky a k tomu Long Range Aura 119. Ty kratší aury nejsou nic moc, ale obecně šeskové letadlovky na tom s AHčkama nejsou úplně nějak extrémně skvěle. Třeba takový Bern nemá vůbec žádný flaky, což je trošičku smutný. A Ark Royal je na tom docela dost podobně, co se týká AAček. Takže tady Levenhardt nevybočuje úplně z průměru. K tomu připočtěte ale velmi slušnou maximálku, což na šeskou letadlovku 36 uzlů je celkem brutální hodnota. Poloměr otáčení je teda naprosto otřesný, ale kormidlo je potom relativně slušný. Takže na rychlý přesun je zase celkem ideální záležitost. Spot z moře potom 13 km s kapitánem. Ve srovnání s Ark Royal je to lepší hodnota, s Bernem o něco horší, ale Bern má pouze 21,5 uzle, protože myslím, že to je snad přestavěná nějaká obchodní loď nebo nějaká prehistorická loď. Takže v tomto ohledu Levenhardt se svými 36 uzly je úplně z jiné kategorie. A to prosím pěkně ještě nevozím vlajku na rychlost. Mrkneme na moduly, tam klasika na letadlovku Air Groups Mod 1, Aircraft Engines Mod 1, potom zrychlení torpéd a HPčka na bombardérech. Taková, řekněme, standardní záležitost. Kapitán je univerzální, hlavně tohle kapitán pro mě na Maxe Immelmanna, desítkovou německou prémiovou letadlovku, takže k tomu jsou trošku uspůsobený i ty skilly. Ale Improved Engine Boost kvůli vylepšenému Günther-Lutyensovi bonusu, jinak asi můžete brát Last Gasp, standardní letadlovkový skill jako Air Supremacy, Improved Engines, Aircraft Armor a Survivability Expert. A potom už trošku specializujeme na německé letadlovky, to znamená pyrotechnik, jak Immelmann se svýma skip bombardérama, tak i Levenhardt se svýma střemlavýma bombardérama, z toho celkem dost může těžit. A další skilly potom jdou do torpéd, zkrácená doba odjišťování a negace protitorpédové obšívky. Jak jsem zmiňoval, tohle kapitán přímo na Immelmanna, možná na Levenhardovi bych ho udělal malilinko jinak, protože by se mi tam asi spíš líbilo ještě větší rychlost těch bombardérů. Mimochodem, tohle je taky super skill na Immelmanna, protože skipu bombardéry jsou vaše hlavní zbraní, ale myslím si, že tohle kapitána používám i na Graf Cepelinu, kde ty bombardéry za stolik nevyužívám. A je to takový prostě univerzální letadlovkový kapitán na německou prémiovou letadlovku. A k tomu za poslední bod Patrol Group Leader na větší množství stíhaček. Zase je to skill kvůli Immelmannovi, který má pouze dvě letky. Tak, to bylo, co se týká kapitána, jak říkám, spíše veskrze univerzální, jenom spíš takový nástin, co tam můžete postavit. Samozřejmě doporučuji Günthera Lutyense, který za určitý počet zásahů leteckou municí 30x zrychluje obnovu letadel, takže i ne s úplně optimálním kapitánem vždycky doporučuji právě Lutyense. Tak, to byl Levenhardt, tedy v přístavu. Asi vidíte, proč byla loď stažena z prodeje a z nabídky, protože co se týká českých letadlovek, tak je prostě zbytečně asi trošku silná. Nikdy ji nedoženete, hlavně se českými bitevkami, které dávají 22 uzlů. 35,8 bez vlajky je celkem šílená hodnota. S Litjencem se letadla obnoví poměrně rychle a všechny tři letky jsou velmi užitečné. Takže to bylo k teorii a mrkneme se na nějakou živou hru, jdeme na to. Takže dámy a pánové, dostáváme se do živé hry. Hrajeme na mapě Faultline ve standardní bitvě. V tom nejpříznivějším matchmakingu, co můžete dostat, to znamená pětky, šestky. Já jsem si tady vybral jako první cíl útoku Mizore, bohužel mě tady trošku vypekla ta pidi pláž, která mi přizvedla ten útok, nemohl jsem včas sklopit letadla. Tuhle tu chybu dělám ještě jednou, dávejte si na to pozor. Hlavně jsem si všiml, že tady ty raketové letadla, které nalítávají v nízké výšce, jsou na to hodně hákliví a velmi dobře se dá teda
potom před těma AP raketovými letadlama schovávat takhle okolo ostrůvků. Takže ve výsledku z toho prvního útoku nebylo nic moc, ale naspotoval jsem valnou většinu nepřátelských lodí, které se tam sjíždili cca tak nějak jako kolem středu. Vypadá to, že hlavní útok půjde tady přes tu jedničkovou dvojkovou linii, takže sem se samozřejmě budu většinou času soustředit, co se týká letadel. Ale zpátky už k těm letadlům. Ty raketový letadla, co schazují AP rakety, jsou vhodný vlastně jenom vůči křižníkům, protože na všechno ostatní máte potom lepší letky. Jak jsem zmiňoval v přístavu, teď to bylo dobře vidět, největším kladem všech těch letadel je ta vysoká cestovní rychlost a navíc s tím boostem v těch 200 uzlů, to jsou v podstatě hodnoty, skoro dá se říct, jako desítkových letadlovek. Myslím si, že samozřejmě ta boostovací hodnota není úplně vypovídající, ale i ty cestovní rychlosti jsou rozhodně mezi šeskovými letadlavkama jedny z nejlepších. Tak já jsem teď tady trošku nechal ten chuml nepřátelských lodí bejt, protože bych tam akorát zbytečně přicházel o letadla. Je jich tam opravdu víc, než by člověk potřeboval, takže jsem nechal aspoň stíhačku, aby tam spotovala, a rozhodl jsem se proletět na ten druhý flank, abych tady taky trošičku naspotoval, co se tady děje, pomohl našemu týmu a hlavně abych tady taky i v těch lodích na tom druhém flanku trošku vzbudil pozornost, že ve hře je nějaká letadlovka. Tak tady bylo krásně vidět ta šance na zapálení, 3 zásahy bomb a 2 požáry. Uvidíte v průběhu celého toho replaye, že to zapalování je poměrně spolehlivý a pokud trefíte obě ty bomby, tak je to v podstatě garantovaný oheň. Z toho teda samozřejmě vyplývá, že potom je ideální nějakým způsobem si hlídat opravy na nepřátelských bitevkách a ten damage stekovat hlavně používáním nebo vynucením opravy a potom zapalování, protože to zapalování je opravdu hodně, hodně spolehlivé. Tak, já jsem tady původně na Rahmata nechtěl letět, je to zrovna z těch jedna z mála lodí, co tady jsou, který má slušný Ačka, ale chtěl jsem tady pomoct kolegovi v divizi a hlavně našemu týmu, který tady projíždí pěkně tou úžinou, aby jsme se toho Rahmata případně zbavili, takže posílám mu tam jeden schoz i do toho smouku. Měl trošičku smůlu, že jsem ho tam vychytal v takový dost nepříjemný situaci. A navíc se teda poved flooding a Rahmat bude chviličku fladovat. Takže já se si tady všimnul na minimapě nepřátelský T-22, která si tady došlápla na naší revoluci, tak jsem se mu snažil letět pomoct, ale vypadá to, že naše revoluce to nějakým způsobem zvládne a nebude tak potřeba nějaký větší asistence. Takže se vracím zpátky, já to malinko pošoupnu. A podařilo se tady najít zabičovanýho Nürnberga, takže řekněme takový ideální schoz, stojící loď. A mám takový den, že z toho bude zase nějaký požár. Nürnberg má teda trošku nevýhodu pro letadlovku, že poměrně úzko je, ale všimněte si, jak se ty dvě bomby krásně spojily na tom středu a celkem spolehlivě trefily. Takže já tady pokračuju k dalšímu cíli, místo toho, aby jsem se otáčel, snažím se spotovat tady to misore a aby se ho náš tým zbavil a mohli jsme pokračovat tam dál na ty bitevky. Zase zásah bombou, zase požár. Vidíte, že to je opravdu poměrně spolehlivá záležitost. Myslím, že v tenhle moment už se začnou pomalu i přesouvat blíž k nepřátelskému týmu. Já zase zrychlím trošičku ten přelet a podíváme se znova na ty AP rakety. A udělám úplně stejnou chybu jako předtím, všimněte si ty mini plážičky, co je tady u toho Nürnberga, a i ta mini plážička mi ty letadla lehce přizvedla, takže opět ten samý problém jako při tom prvním dropu. Asi jsem se evidentně nepoučil, respektive jsem nečekal, že ta mini pláž ty letadla takhle přizvedne, ono to je spíš asi špatně vymodelovaný a obecně prostě nad tou pevninou je to braný jako hora a tudíž mi to nedovolilo ty letadla správně podropovat.
ale ten další útok se poved líp. Bohužel z toho teda nebyla žádná citadela, což mě maličko překvapilo, většinou tyhle ty věci jako Nürnberg, Königsberg a já ne, Omahy a další věci se dají celkem spolehlivě citadelovat. Asi jsem ten útok moc zvednul a úplně se nepoved. Takže AP rakety určitě použitelný, ale citlivý na provedení, ten cíl musí plout rovně a ještě musíte dobře zamířit a ještě se nesmíte tady škrtnout o nějaký kopeček, takže doporučuji používat řekněme trošičku méně než ty ostatní letky, protože zrovna s touhletou letkou je prostě úplně nejobtížnější si nějaký cíl najít. Tady jsem teda se poučil a ten útok jsem zahájil dřív, než jsem přiletěl k té skále, jenom tak, abych toho Nürnberga dorazil a už se přesouvám z letadlovou lodí blíž k situaci a startuju torpédový letadla, protože teď už nám tady zbyly jenom 4 bitevky na tomhletom flanku, což by mělo být poměrně snadný ke sfarmení. Tak, zase to malinko pošoupnu. Když se podíváme na ty torpédové letadla, vidíte, že tam jsou tři letky, nebo v té letce jsou tři skupiny po dvou, které dropují, takže ty torpédy jsou vždycky dvě. Jak jsem zmiňoval přístavu, ta šance na flooding není nejúžasnější. Ten damage taky ne, ale dají se schazovat poměrně blízko k nepřátelským lodím, takže většinou není zase takový problém se trefit. Na této lodi taky nepotřebujete ten skill za tři body na kapitánovi to vylepšený doměřování, protože ty souboje tady nejsou tak rychlí a dá se celkem pohodlně trefovat ta munice i bez tady tohohle skillu. Tiger se trošičku vytočil, takže to jedno torpédo se nestačilo deaktivovat, ale v zásadě už tady ten Tiger končí. A ačkoliv tak nevypadá, tak hraje tuhle tu hru v podstatě vyhraná, protože náš tým má poměrně výraznou, nechci říct, převahu v lodích, to vidíte, že ne, ale kontrolujeme situaci na mapě, máme lepší úhly a vzhledem k tomu, že tady ten Tiger už je v klinický smrti a ty ostatní bitevky nemají úplně dobrý pozice, ten Ismail s Fusem, tak tady už se to v podstatě nedá prohrát a teď začnete teprve takový to pravý farmení, řekněme. Tak, další letka byly střemlový H-bombardéry, všimněte si, jak lítají vysoko. Někdy je to možná zrádnější v tom, že se hůř vyhejbá flaku tady s tímhletím stoletou vejškou. Nevím, jestli to je jenom můj problém, ale u letadel, který myslím, že ještě na Richthofenovi AP-bombardéry útočí takhle z té vyšší vejšky, než bývá úplně obvyklý, občas člověk pochytá víc flaků, než by chtěl, ale tady na těle těch nižších týrech to většinou není problém, protože ty lodě mají toho flaku velmi omezené množství. Tak, tady správný gameplay by bylo ty letadla odvolat, což jsem taky nakonec udělal, už jsem se chtěl pokárat, co tam vymýšlím, protože samozřejmě dvě poslední letadla, z nich jedno už hořelo, tak ten útok by asi neměl úplně valného účinku a navíc bych o ty letadla přišel skoro určitě o obě, takže už to bylo celkem zbytečný, lepší odstartovat čerstvou letku a s tím, jak jsem se teda trošičku posunul blíž k bojové situaci, a tak tady můžu teď útočit na ty dvě pušující bitevky pěkně z boku, což je ideální samozřejmě pro torpédový letadla. Takže první drop na Ismaila, tady otočka přes hranici a drop z druhé strany. Tohle je, řekněme, taková trošku optimální hra v tom smyslu, že je to pouze proti pětkovým a šestkovým týrům, protože v osmičkách samozřejmě je ta situace mnohem horší, ale s tím se potýkají všechny šestkové letadlovky. Myslím si, že hodně by tomu pomohlo vyladění týru jenom plus minus jedna, to znamená ne hry takhle o dva týry, kdy si to moc lidí neužije, respektive ty, co jsou na těch nižších týrech. A naopak na druhou stranu, pokud jste se šestkou letadlovkou v osmičkový hře, tak toho taky moc nezmůžete. Bohužel to je jedna z metod Wargamingu, jak donutit lidi se cpát na ty, co nejvyšší týry, abyste tady nemuseli být v těch situacích plus minus dva.
a vypumpovat z lidí trošku peněz, protože všichni automaticky chtějí samozřejmě vyskákat na ty týry, co nejvyšší, tak už to bohužel je, s tím asi neuděláme. Jinak tady chyba, měl jsem si zamířit trošičku blíž napříč toho Izmaila, aby se mi podařilo umístit i druhý požár. A nebyl to úplně domyšlený drop v tomhletom smyslu. Ale vidíte, že damage úspěšně naskakují a co jsem říkal v přístavu, opravdu snad z každého toho zásahu těch třema mých bombardérů tam ten požár je. Takže pokud se fokusnete na jednu konkrétní loď, ideálně bitevku, tak ji prostě dřív nebo později celkem brutálně usmažíte. Ta šance na zapálení je trošičku moc, řekněme, až lehce nesmyslná. Na druhou stranu zase všimněte si u těch torpedových letadel, šance na zaplavování je poměrně nízká, protože z 12 zásah torpéd pouze dva fladenky, z toho jeden z nich byl do Rahmatu, myslím, což je samozřejmě velmi lehce. Lehce pancéřovaný křižník, nevím, jestli teď teda upřímně nevím, jestli šanci na zapálení ovlivňuje i protitorpedová obšívka. Doplňte mě někdo v komentářích, pokud je vám tato informace známa. Trošku se stydím, že tohle to nevím, ale určitě někdo z vás vědět bude, takže podělte se. Skoro mám takový dojem, že jo, že snaží zapálit nebo zaplavit nějakou loď bez pancéřové obšívky než třeba bitevku, ale je to, řekněme, spíš asi takový placebo efekt nebo můj dojem z hraní, ale upřímně si vlastně nespomínám, jestli to tak je nebo ne. Ale zpátky k Levenhartovi, tady se nám hra blíží ke konci, Fuso tady zůstalo a FK náš tým kepuje a už se nic zajímavého nestane. Kdybych to měl shrnout, pokud se s Levenhartem naučíte, asi nejlepší česková premiová letadlovka, je dobrý důvod, proč už se nedá pořídit, proč už není ve zbrojnici, protože ta šance na zapálení, a vlastně všechny ty letky, ani jedna z nich není špatná, navíc ta vysoká rychlost té lodě, z ní dělají prostě mezi šeskovými letadlovkami velmi silnou záležitost. Takže k Levenhartovi všechno, mějte se a někdy zase ahoj.